Začínáme. Ano, začíná nám druhé kolo obřího salmu ve Val d'Isère. Michal Pirchr, rakouský trenér, postavil druhé kolo, do kterého vstupuje Alex Hofer s číslem 41. Je to jeden z nejvýše postavených závodníků co do startovní listiny, který se probil mezi elitní třicítku. Je to podruhé v kariéře, co tohoto Itala vidíme ve svěťáku ve druhém kole. Bodoval zatím jednou, jeho maximem životním je 26. místo z Banska. No, Alex Hofer do toho jde opravdu naplno, samozřejmě ostatně jako všichni ostatní závodníci. Je to hodně těžce postavené zase přes tu první hranu. Viděli jsme, že před tou první hranou je taková malá komprese, která závodníky dost dlouho podrží v oblouku a pak musí strašně rychle zareagovat na tu první hranu. Teď už se dostává Hofer do toho úplně nejprudšího místa. A ta má velké problémy, velmi často, především ta pravá ruka hodně za tělem. Pro Alexe Hofra je určitě ale hodně důležité, aby tento závod dokončil a dosáhl na nějaké body. Zlepšil si pozici ve World Cup Start List, což se pravděpodobně stane, protože máme ho v cíli, druhé kolo výrazně rychlejší, 1:05:34, tedy o 5 sekund rychlejší než to první, které bylo hodně zavřené. Marko Schumann to malinko schytal od závodníků, protože včera na takzvaném Captain's Meetingu, tedy poradě vedoucích družstev, se hovořilo o tom, že by první kolo nemělo být nějak extrémně náročné a zatočené kvůli těm podmínkám, které ve Val d'Isère panují a panovaly. Nakonec ale nutno říci, že trať vydržela, za což ostatně sklidili organizátoři i od těch nejlepších v čele s Alexisem Panterovem po prvním kole velký obdiv. Na trati 49 tu má Thomas Tumler, Švýcar, který v minulosti patřil do 30 nejlepších obřákářů na světě, ale také trošku zdravotní problémy ho v poslední době vyřadili z té elitní skupiny. Ano, byly to zdravotní potíže, které ho vyřadili, teď už je zpátky. Dnes je to nejvyšší startovní číslo, které v druhém kole vidíme. Zatím si vybudoval opravdu velký náskok 63 setin. Jinak v prvním kole ta trať byla postavena na 22 metrů, což je opravdu málo. Berme v potaz, že ti chlapi mají 30-metrové rádius, si lyží o délce 193 cm minimálně. A jinak zajisté víte, že v současné době se nesmí stavit s takovým tím laserovým dalekohledem, takže ten odhad je někdy hodně složitý, zvlášť ve velkém prostoru. Ale tady Tumler, fantastický náskok, 1:08. Lyžař, který ve své kariéře dvakrát zajel stupně vítězů ve světovém poháru, je v tuto chvíli vedoucím závodníkem průběžného hodnocení. Alexe Hofera porazil o 1:08 v součtu prvního a druhého kola. Tumlerovu jízdu budeme moci teď srovnávat s elitním obřákářem a tím je live Christian Nestoldhaugen. Norský závodník dnes s osmičkou nepotvrdil své kvality, když právě v těch krátkých rozestupech mezi brankami velmi často chytal záklon a podjížděl optimální stopu. Přesně jak říkáš, první kolo mu vůbec nesedlo a napřed chytal záklon, podjížděl stopu a v zápětí ho to tak semblalo, že vlastně celý spodní úsek trati, ten nejprudší jel s předkloněným hrudníkem a dusil lyže. V tomto kole to vypadá, byť jedoucího Tumlera už skoro vteřinu, tak opticky to vypadá lépe než v kole prvním v podání tohoto norského obřákáře. Když pozor, opět se mu tam trošku do toho pere hrudník. Nezapomeňme, že on letos přecházel na nový materiál, odcházel od Rossignolu, přešel k Headu, což někdy se stane, že vám spadá, už jsme to o tom hovořili v Zeldnu, že spadáte do té staré předlohy pohybové. Právě ten přechod na nový materiál má bohužel také negativní stránku v podobě slabší výkonnosti nebo respektive výsledků Nestoldhaugena. Ten je v tuto chvíli na průběžně třetím místě. Ono není nic jednoduchého se po letech vlastně už v poměrně pokročilém věku znovu atablovat na nový materiál, který se chová výrazně jinak. Nestoldhaugen si od přechodu na Hedy malinko sliboval, řekněme, stabilizaci svého materiálu, co se týče dodávek. Teď už jsme ale s Trevorem Philipem na trati. Kanaďan byl 27. po prvním kole.
Náskok 13 setin na vedoucího Tumlera. A právě Kanaďan jede na materiálu, na kterém předtím jezdil Haugen. A Trevor Peel zatím jede velice dobrou, velice slušnou jízdu. Podívejte se, jak je aktivní, jak pracuje, ztráta jenom 22 setin na Tumlera. I časování oblouku mu vychází velice dobře zatím. A hlavně podíváme se, jestli na jeho lyže a na lyže Haugena, tak můžeme sledovat, že ty lyže se chovají jinak, ale tady je bohužel pád, to byla škoda. To byla škoda, on tam šel lehce pozdě do toho oblouku, byl nucen přilehnout a bohužel za ním následovala i vnitřní lyže. Bohužel při nájezdu na ten velmi strmý padák Le Rochet Trevor Phillip ztratil naději bodovat v dnešním závodě v Zeldnu 22. A tak má na kontě zatím 9 bodů. Tady přišla chybička, pozdní nájezd do modré a jak Eva říkala, příliš mnoho váhy na vnitřní lyži, která to neudržela i díky terénní vlnce, takové bouličce, která rozhodila Trevora Phillipa těsně před modrou bránou. Startovní číslo 38 a probojoval se s ním na 26. pozici Julian Rangfus. Německý závodník je celkem novým jménem ve světovém poháru. Je mu sice 27 let, ale ve světovém poháru pouhých 32 startů. Ano, je to jeden z těch, co jde nahoru postupně. Vícím věkem, nicméně vypadá velice silně a dobře na obřákových lyžích. Obřím slalomu zatím na body nedosáhl. Ve Flachau při slalomu světového poháru 16. ledna 21 se dostal na 26. místo. Letos už bodoval v paralelním závodě v Lechocursu, kde byl na 9. místě. A teď si tedy jede pro první body v obřím slalomu. Třetí místo průběžného pořadí ve druhém kole nám předvedl třetí nejrychlejší jízdu, tu ze všech nejlepší. Zatím stále drží i lídr průběžného hodnocení Thomas Tumler ze Švýcarska. Jinak ono těch vyšších startovních čísel se do druhého kola moc nedostalo, takže on už Tumler musel předvést famózní jízdu samozřejmě v kole prvním a teď v tom druhém kole tu svoji formu potvrdil. Pro něho psychicky to není takový velký problém. Vzpomeňme, že už jednou stál ze 48 na stupních vítězů. Už si o to vracím spíš k tomu závodu z Beaver Creeku před pár let, kdy takhle překvapil. Ale pojďme dál. Tady už je na první z rakouských závodníků na trati. Patrick Fierstein s číslem 34 i on se probil mezi tu postupující třicítku do druhého kola. 25-letý závodník z městečka Melau ve světovém poháru po 11. a tohleto je jeho druhá účast v druhém kole, pardon, první účast. 29. skončil v Lechu, v tom paralelním závodě. A na to, že se teprve poprvé v životě dostal do druhého kola v svěťáku, tak jede velice riskantně. Vůbec se nešetří, vůbec si nenechává rezervu. Naopak snaží se jen maximálně úspornou stopou, což si někdy koleduje o výpadek, ale dobře to zvládli, je druhý 44 setin. To budou cenné body popad Fiersteina. Velmi dobrá jízda Patrika Fiersteina a druhé body v kariéře ve světovém poháru pro závodníka, který teď má sice na hrudi startovní číslo 70, ale pravděpodobně během té přestávky došlo ke ztrátě startovního čísla, protože jinak v oficiální startovní listině prvního kola měl 34. Ono je to docela legrace, spousta kluků zapomíná startovní čísla, u holek tohle vydáme míň. Není to o tom, že by snad kluci byli méně zodpovědní, spíš ty holky si to dokážou jakoby více pohlídat a jsou takové sevřenější, kluci jsou uvolněnější daleko, ale pojďme dál na startu, už je italský závodník, respektive na trati. A je jim Giovanni Borsotti, 30-letý závodník z Bardonecchie, lyžař, který se představil na
třech světových šampionátech, debitoval 2.11 v Garmisch-Partenkirchenu, o 4 roky později už zajel 24. místo ve Vailu a Beaver Creeku, nicméně jeho nejlepším výsledkem je týmový závod z domácího šampionátu v Cortina d'Ampezzo, kde ale popravdě Italové osmým místem nijak nezazářili. Ono z pohledu italského týmu ten světový šampionát na domácí půdě v Cortině nebyl nějak extra úspěšný. Navíc se jim tam zranila Lara Della Mea a Italové tehdy na poslední chvíli čekali na Curtoniovu, aby ji přijela zastoupit. To je jenom tak jako na doplnění. Mezitím Borsetti druhý 44. On je na pohled hodně líbivý. Jeho jízda na pohled nejenom, že je agresivní, dynamická, ale ona působí i oku lahodivě velice často. Je to sympatický projev pohybový. Něco podobného, co předvádí Luca de Aliprandini, který je z Italů zatím nejlepší, v průběhu prvního kola se vyšplhal na 5. místo. Teď zbystřeme, protože na startu mladý Američan, 23-letý River Radamus, zástupce Ski and Snowboard Clubu ve Walesu, tedy stejné destinace, co jezdí také Michaela Šifrinová, která dnes brala třetí místo v ženském Super G ve Svatém Mořici. No a diváci určitě pamatují jeho první dnešní kolo, kdy nahoře byl naprosto famózní, jel úplně naplno, dole pak se dopustil při přechodu do prudkého jedné chyby, v zápětí druhé to už se v tom trošku zaciklil a ten spodek mu tolik nevyšel. Pojďme se na to podívat v kole druhém. Myslím si, že i tady teď do toho nešlape tak, jak toho by možná šlapat chtěl, ale on je dost nevyspytatelný, tento závodník. Radamu se hodně vyvážel v některých těch delších obloucích, ale udělal dobře, protože je o 12 setinek rychlejší na posledním mezičasu než v tuto chvíli stále vedoucí Tumler, ale my přepisujeme první místo. River Radamus, šestý závodník úvodního obřáku a v rakouském Zeldnu, jde na první příčku. Poráží i Tomase Tumlera, ačkoliv v druhém kole byl o 660 setin pomalejší. A bylo docela zajímavé ho zase sledovat na tom třetím úseku. Tady lehce nechal ruku vzadu, musel to urychleně dotáhnout, dohnat to pánví venkovním bokem. A trochu celou tu první část prudkého byl, nechci říct, hodně silné slovo, to v žádném případě. Ale v jiných úsecích do toho šlapal podstatně víc. 22. po prvním kole byl Rafael Haaser, mladší bratr Ricardy Haaserové, členky rakouského manšaftu, která se dnes také představila na svazích ve Svatém Mořici. Její bratr ve světovém poháru startuje po 17. Nutno ale říci, že už má za sebou velké výsledky. Vzpomeňte na Zalbach Interglem březen roku letošního, kdy mu chybělo pár setinek ke stupňům vítězů. Bral bramborovou medaili. Radamus tady byl přeci jen trošičku rychlejší při těch výjezdech. Rafael Haaser jako kdyby ten oblouk malinko obrzdil v jeho úvodu. Hlavně Haaser tady podstatně více nadjíždí, dělá se tam nad obloukem, nad bránou, hned v zahání takovou jakoby kapsičku navíc v porovnání s vedoucím Radamusem. Ten to tam řezal dost rovně proti němu, o dost rovněji. No a bohužel tedy v součtu o půl sekundy pomalejší Rafael Haaser než River Radamus, který tedy udržel vedení v průběžném pořadí druhého kola obřího slalomu ve Val d'Isère. Na trať vyráží Daniel Sette. Nejlépe byl na 11. místě v Bansku letošního roku v obřím slalomu. Má náskok 15 setin na Rivera Radamuse. Ten jel, ale jak Eva poznamenala, tu vrchní část sjezdovky opravdu výtečně. Sette už dávno není mladíkem, je mu 29 let. Nicméně ve světovém poháru teprve po 19. Obřím slalomu je to 12. start, nejlépe Bansko, na bodech dojel také v Adelbodenu před domácím publikem. Oj, tady to velice přetočil vrchní část těla v té průjezdné bráně, tak, že se snad stihl vrátit včas, aby zahájil následující oblouky, trochu ho to tam vyneslo mimo optimální stopu. Podepsalo se nám to na mezičase.
ale to nebyla jenom tato věc, která se podepsala na mezičase. Toho bylo trochu víc a Sette je teď v cíli na 8. místě, vteřina 33 ztráta. No a další závodník, který udělal mezi poslední bránou a cílovou čárou takové drobné esíčko, které určitě zapříčinilo nějakou tu setinku. Naopak Radamus to úplně frčel úplně rovně na brány, poslední 3-4 branky. No a proto Američan zůstává i nadále na prvním místě. Zdali to bude platit i po jízdě velmi zkušeného 29-letého Justina Morissiera ze Švýcarska, toť otázka. Morissier, kdyby bývalo nepřišlo zranění, tak byl označován za nástupce například Michaela von Grinigena, který na této trati 4x dokázal vyhrát obří slalom. Když se na Morissiera podíváte, tak má velice klidnou horní část těla navzdory tomu, jak ho různé nerovnosti rozhazují. Čímž připomíná právě legendárního Michaela von Grinigena. Zatím náskok 60 setin. Grinigen také dokázal na těchto extrémně prudkých svazích jezdit velice stabilně a velice dobře, když on to uměl na všech svazích. Morris je na třetím mezičasu. Tam je stále náskok i přes ty chyby, které byly patrné, především díky těžišti hodně vzadu, ale švýcarský závodník nakonec udržel první místo a jde před Rivera Radamuse. Také Justin Morissier ve své kariéře výrazně změnil stavbu svého těla. Začal se hodně věnovat i tréninku v rámci fitness, respektive v tělocvičně. Hodně pracuje na své fyzické stavbě. Teď už se ale pojďme věnovat i Adamu Žampovi. Tohle byla bohužel chyba, zůstal v oblouku dlouho, přetočil se mu vrchní část a bohužel podjel. V porovnání Adama je to velice podobné jako v kole prvním. Když teď má podstatně lepší viditelnost, tak i tady vnímám to, že ty nohy zkrátka tak nepracují. I teďka znova velký problém. Adam teď ho to donutilo zapracovat a teda ho něco bude stát. Je pravda, že ve Val d'Isère mu obří slalomy za stolik nejdou. Nejlépe tu byl na 29. místě, celkem dvakrát ve své kariéře bodoval v tomto závodě se ztrátou 2 sekund a 59 setin. Žampa bohužel teď v cíli na 11. místě. Rozhodně mu nemůžeme upřít snahu. Nutno říci, že bojoval, ale v některých momentech to chtělo trošičku klidnější lyžařský projev. Ono, když už se do těch problémů dostanete a taky chyby se začnou kupit jedna na druhou, tak se bohužel nedá nic dělat a už se v tom vezete. Víte. Ale když se podíváte, tak Adamovi nešly úplně tak nohy. Podívejte se, on má ty nohy jakoby koprnělé proti vrchní části těla. Takže něco tam dneska nefungovalo. Pravdou je, že Adam má daleko radši, když třeba loni Santa Catarina. To byly závody, kde byly vzdálenosti od bran od sebe daleko větší. Ten kopec nebyl tak prudký a tam vytřel zrak. Pokračujeme dále, nejlepší z Kanaďanů a v první jízdě byl Eric Reed, syn slavného otce. Také jeho bratr jezdí ve světovém poháru. Eric je laděný do technických disciplín, bratr Ken ten jezdí spíše rychlostní disciplíny. Oh, tohle byl nepříjemný moment a nakonec pravidlům bylo dostáno. Ano. Eric Reed nešlapal, nepřerušil oblouk, ale i s tím pádem nepřerušil jízdu. To bude mít velmi těžké. To určitě ano, ale bod nějaký si za to přijde dobré. A když se potom účtuje na konci sezóny, tak takový bod 2 navíc se v některých případech mohou hodně hodit.
Ano, musíme znovu připomenout, že tihle závodníci jsou aspiranti na start při finále světového poháru, kam se kvalifikuje 25 nejlepších v disciplíně. A právě ten bodík může v tomto směru být doslova a do písmene zlatý. A nutno říci, že letošní finále, respektive ono bude příští rok na sklonku sezóny v březnu, ale bude velkou generálkou na mistrovství světa, které se odehraje právě v Marybelle. Přesně tak. Lukas Broten na trati, teď jsem hodně zvědavá. Ten je to velký riskér, loni byl zraněný, to už jsme si říkali v Adelpodenu, byl se schopen vrátit fantasticky, v Zeldnu zajel nejrychlejší druhé kolo ze všech. V tuto chvíli jede na úrovni mezičasu Justina Morissiera, který vede v cíli. No a podobně jako v prvním kole, Broten bojuje s těžištěm hodně vzadu. To on stabilně a dost často také nahazuje liže na začátku oblouku. Ale co on dokáže, co je jeho silná stránka, on dokáže jet maximálně úspornou stopu a tohle dohromady to tělo mu kolem vlaje, ale je s tím rychlý. Druhé místo, 15 setin, ztráta. Ale na ty chyby, které tam dělal, si myslím, že hodně dobré. Zase našel tu rychlou stopu. Úspornou stopu Lukas Broten potvrdil v těch posledních obloucích, kde ještě málo stáhl z toho náskoku Justina Morissiera, ale i tak to stačí jen na druhé místo, co předvede Luik Meillard. Náskok 25 setin stále drží švýcarský závodník, který si také brousí zuby na olympijské hry. Je mu 25 let, ve světovém poháru má vítězství, je 7 pódiových umístění, má také 2 cenné kovy ze světových šampionátů. V alpské kombinaci v Cortině bral bronz stejně jako v paralelu. Teď Luik Meillard v cíli na prvním místě. Ve švýcarském souboji o 21 setin součtu poráží Justina Morissiera a bude tedy v dnešním závodě při nejhorším na 16. místě. 15 závodníků za námi, 15 jich je před námi, ti nejlepší ještě mají čas. Uvidíme, jakým způsobem se bude vyvíjet následně druhé kolo obřího slalomu ve Val d'Isère. Může napodobit Luika Meillarda nebo Justina Morissiera, tedy v tuto chvíli dva nejrychlejší závodníky v cíli. Meillard čas 2:14.24, o 21 setin za ním Morissier, třetí je Nor Lukas Broten. A Kavězel začal hned skvěle, měl perfektní start, hodně razantně do toho jde, uvidíme, jaký bude první mezičas. 18 setin ztráta. V Zeldnu byl na 4. místě, v Lechu 20. v paralelu, pak si odskočil k rychlostním disciplínám, kde zastoupil staršího bratra Maura, který je stále zraněný, a zajel dobře. Super obří slalomy, 10. a 9. místo. Teď tam byla ale velká chyba, jen se zaprášilo od patek lyží, jak musel výrazně zbrzdit svou jízdu, aby zůstal v trati. Ano, naštěstí na prudkém se to rozjede relativně brzy, na rovině tomu tak není. Vidíme zase, jak se nám tahle chyba propíše. 6 desetin ztráta pro Kavěcela, na Meillarda to stačit tedy nebude. Je v tuto chvíli Gino Kavěcel na 16. místě, poté co zajel 11. nejrychlejší čas a v druhém kole. S dnešním závodem nebude rozhodně tak spokojený, jako tomu bylo před měsícem a půl na rakouském ledovci Rettenbach, kde byl 4.
Do první patnáctky se probili hned čtyři domácí reprezentanti. Thibaut Favre bude tím, kdo se nám představí v tuto chvíli. Jako 14. z prvního kola si přivezl náskok pouhé dvě setinky na Luisa Meillarda. Čtyřikrát byl v elitní desítce v minulé sezóně, celkově mu nakonec sezóna vynesla 9. místo v hodnocení obřího slalomu. Tohle to je, řekl bych, agresivnější jízda než v prvním kole. Jinak všimněte si, že ta viditelnost se zase malinko zhoršila oproti těm, jak to měly úplně ty nejlepší start, nebo ta první startovní čísla, že nahoře se začíná převalovat nějaký mrak. Což v Valdezer znamená okamžitě stín a se stínem okamžitě lehce nastupuje difuzní světlo. Tam to tak prostě je. I vlastně kolem vidíte, jak se reflektory kolem trati rozsvítily, aby trošičku přisvítily na tu trať, protože ona je opravdu hodně ve stínu a ta viditelnost je stabilně ve Valdezer horší. Domácí závodník na Stade Olympique de Belvoir na 6. místě průběžného pořadí. 65 setin v součtu. Co se druhého kola týká, tak na Luisa Meillarda ztratil přes 6 desetin. Pravdou je, že Luis Meillard nepředvedl nejrychlejší jízdu v druhém kole. Tu stále drží jeho krajan Thomas Tumler. 1:04:30. Tumler v první pětce. Hned za ním právě Thibaut Favre, který ve své kariéře také už zajel pódiový závod. Na startu se připravují závodníci jako Filip Zubčič, Mathieu Fèvre, Luca de Aliprandini či další. Ve startovní budce už 32letý závodník z Bolzána a Riccardo Tonetti. Po 151. ve světovém poháru zatím čeká na stupně vítězů. Ty zajel pouze v kontinentálním šampionátu. 11krát na pódiu, 4krát z toho slavil vítězství. Na druhou stranu ale Tonetti, to je také stabilita první třicítky. Přilehnutí na svách po vnitřní a další chyba. Nakonec Riccardo Tonetti končí. Tak vrací se zpátky, ale bylo tam šlapání. Já si myslím, že tohle to jury bude považovat jako porušení pravidel, které obří slalom v tomto směru nastolil před několika lety. Hráč, tedy záhodník, se nesmí vracet zpátky šlapáním. Sedmnácté místo, 10:99, ztráta. Uvidíme, jak tohle posoudí tribunál žiry, v kterém zasedá samozřejmě Markus Walder jako šéf světového poháru, jeho asistent Emmanuel Kudier, nebo ředitel závodu, kterým je domácí Francouz Jean Bianchi. Atle Limegrad, norský závodník, kterému je teprve 21 let, ve světovém poháru 20 startů, z toho dvě pódia, která si odvezl nejprve v prosinci v Altabadi na druhém místě při paralelním závodě letos v listopadu v Lechu na třetím místě. A tady ho trošičku snesla průjezdná. A další chybička. A další problémy v tomto místě. Téměř vypadl ze hry Riccardo Tonetti a také McGrath tam má problémy. Vypadá, že norský závodník také nebude dvakrát úspěšný, ačkoliv to měl rozjeté skvěle. Další chyba, ty se jen a jen kupí. A teď už je to o takové rezignované jízdě do cíle pro Atle Limegreta. Závod nebude mít
šťastné rozuzlení. Ztráta 4.56, 17. místo průběžného pořadí. Velká škoda pro jednoho z kvarteta norských závodníků. No a tak Norové mají poslední želízko v ohni a tím bude následující závodník Henrik Kristoffersen, který po prvním kole drží 11. místo. Sedmadvacetiletý Henrik Kristoffersen se chystá ke svému startu do druhého kola. V kariéře 65krát byl na stupni vítězů. Opříslalo mi, to je také jeho famózní disciplína. Tady ve Val d'Isère skončil v roce 2018 na druhém místě těsně za Marcelem Hirscherem. A už jsme o tom hovořili, on pronikl do světové špičky jako velice mladý, už nějakých 17 sbíral body, v 19 stál na stupních vítězů, dnes už je to třicátník. Je hodně těžké udržet celou dobu tu formu. Často se hovořilo o tom, že s odchodem Marcela Hirschera on jako kdyby už nenašel motivaci, já si to úplně nemyslím. Zkrátka se to takhle všechno dohromady snoubilo a když se dnes podíváme na jeho jízdu, tak můžeme vidět, že on relativně hodně investuje do nadjetí oblouku, ale v zápětí se velice často. To znamená, že mu tam něco nefunguje tak, jak v tomu bylo v minulosti. No to říci, že Kristoffersen stále má tu chuť závodit. Ta ho neopustila i přes některé ty rozepře, například i s norským lyžařským svazem. Teď je o 34 sekund moc dobře pro něho. Prvním místě a tohle může být další impuls pro Henrika Kristoffersena, který je stále schopen bojovat s těmi nejlepšími. No a viděli jsme to gesto vlastně zaťatých pěstí, pro něho to vůbec není jednoduché, on opravdu je emotivní člověk, občas ty emoce ovládá jenom s největším minulosti, třeba když závodil s Marcelem Hirscherem a Marcel ho neustále porážel a Hendrik byl neustále druhý a skoro už to nebyl schopen unést. Nebudu to moc rozebírat, ale určitě si někteří z vás vzpomenou na slalom v Zágrebu před pár let. No už v prvním kole jsem si všiml té černé pásky na levé paži. Přiznám se, že nemáme informace o tom, co má symbolizovat, ale věříme, že to nebude třeba úmrtí v rodině norského závodníka. Jdeme k té lepší stránce lyžování a to je samozřejmě závodění. Stefan Brandsteiner, nejlepší Rakušan je Manuel Feller na osmém místě, ale Brandsteiner zajel také výborně a stále si drží zelená čísla náskoku. Tady můžeme vidět právě rozdíl ve stopě. Brandsteiner jede o poznání nižší stopu, než jel Kristoffersen. No a Stefan Brandsteiner nakonec prohrává souboj s těmi nejlepšími a klesá na sedmé místo průběžného pořadí. Ve druhém kole totiž zajel až 15. čas. Ztratil sekundu a 82 setin na Tomase Tumlera, který i nadále majitelem nejrychlejší jízdy v druhém kole. Já myslím, že to gesto v cíli je vše vypovídající, protože Brandsteiner, když se podíváme na jeho výsledky, tak zajel perfektně v Bansku, kde obsadil stupně vítězů, který bá tomuto kopci. Tady vlastně vidíme, jak Kristoffersen poukazuje na svoji černou pásku a pokusíme se zjistit, co je, jaká nešťastná událost za tímhle stojí. Teď tedy na trať Viktor Mifa-Jeande s číslem 23 zajel výborné první kolo, když obsadil deváté místo se ztrátou sekundy a 26 setin na Odermata. A jak vidno, domácí svah publikum v cíli žene Viktora Mifa-Jeandeta.
Mm-hmm. Co je skvělé na jeho jízdě, podívejte se, jak je aktivní, jak jde dopředu těžištěm, jak to vychází z postavení pánve. A jak říkáš, před domácím publikem se hecuje k skvělému výkonu a i přes ty dělal ztrácí jenom desetinu. Už v roce 2015 tady stál na stupních vítězů, byl na třetím místě. Tohle je jeho domácí svah, domácí sjezdovka, protože za místní ski klub jezdí Viktor Mifa Žande. Na posledním mezičasu už ale nabral ztrátu jedné sekundy. Bohužel tentokrát to na pódium nebude stačit. Kristoffersen v klidu na prvním místě, Švýcaři Maillard a Mauricie také udrželi své pozice. Domácí mušketýr, jak se přezdívá Viktoru Mifu Žandétovi i díky jeho vizáži, na čtvrtém místě. Tak s číslem 23 to každopádně vody budou hodně dobré. Uvidíme, kolik jich nakonec bude. Kole ještě před námi, v kole druhém obří slalom Val d'Isère jde do svého velkého finále. Manuel Feller, lyžař, který to umí jak mezi slalomovými, tak mezi obřákovými brankami. Rodák z Fieberbrunnu ve světovém poháru dva závody vyhrál, osmkrát byl na stupních vítězů. Teď má před sebou tedy další výzvu v podobě druhého kola, které stavěl jeho trenér Michael Pircher. A podívejte se, jak fanticky jede kompaktně lyžema se sněhovou podložkou. Vlastně jako had zrychluje mezi jednotlivými oblouky v té úplně horní pasáži. Teď už teda trochu ztratil kontakt s tou podložkou, ale to tam úplně všichni, protože ta trať už lehoučce rozbitá. Závodníci to komentovali po prvním kole. Je to takzvaný bumpy race, hodně hrbolatá trať díky tomu čerstvému sněhu. Není to vytažené až na ten čirý led, který se organizátoři už týden dva snažili preparací připravit. Ale počasí opravdu neporučíme. Manuel Feller má náskok i na posledním mezičasu 21 setin proti vedoucímu Kristoffersenovi. No, 35 setin Manuel Feller, to byl super výsledek pro něho, super výkon v obřím slalomu. Henrika Kristoffersena dokázal ve druhém kole porazit také o 4 setiny, celkově pak o 35 setin sekundy. A po zásluze Feller teď vede a bude v nejlepší desítce. Tady krásný detail při pasáži Le Rocher. Všimněte se, on jde lehce hrudníkem dopředu v bránách, ale vždy před přehozením stihne ten hrudník ještě napřímit. Ono je to jeho specifické pojetí techniky jízdy, ale tak, aby lyže měli kudy projít pod tělem, aby zase mohl být dopředu pánví, aby zase mohl optimálně zatížit v novém oblouku lyži zepředu od špičky. Bylo to fajn, prostě a jednoduše. Bylo to rychlé, to je také potřeba zmínit. Manuel Feller vede. Proti němu se bude snažit vytáhnout se na první místo Jan Kraněc. Slovinec, vítěz obřího slalomu ze Zalbachu Hinterglemu nebo z Adelbodenu, celkem osmkrát v této disciplíně mezi třemi nejlepších. Silově velmi dobře. V loňské sezóně jsme viděli Kraněce závodit také ve slalomech a nebylo to úplně beznadějné. Kraněc často bodoval, často končil i kolem 15. místa. Bohužel i tohoto slovinského závodníka v kariéře potkala velká rodinná tragédie, podobně jako u Michaely Šifrinové, tak také jeho otec spadl ze střechy a následkům tohoto zranění podlehl. Bylo to vlastně přesně před rokem, bych řekla skoro. Ano, těsně před Vánocem. Asi tak na týden, ano. Kraněc bohužel ve druhém kole nejede zdaleka tak čistou optimální jízdu, jako nám ukazoval v prvním kole. Proto tedy Manuel Feller v poklidu zůstane na prvním místě. Nemění se ani další tři příčky, druhý tedy zůstává Nor Henrik Kristoffersen, třetí Luik Maillard, čtvrtý Justin Mauricie a právě na páté místo se řadí
trojnásobný vítěz ve světovém poháru a dvakrát triumfoval v Obřáku Jan Kraněc. Tady v těch brankách můžeme právě sledovat v tom spomaleném záběru, co ho tam trošku vytrestalo, že když zůstal díl v tom oblouku, tak pak nestihl na přehození vrátit se dopředu tak, aby byl zase na začátku nového oblouku vpředu a musel na základě toho už jenom ty přechody polikat mezi brankama, což ho lehce snášel níž a níž v těch nejprudších pasážích. Startovní číslo 13 a po prvním kole na šestém místě Alexander Schmidt. Možná se mnoha fanouškům při pohledu na německou kombinézu vždy vybaví Felix Neureuther, který to ve Val d'Isère uměl, ale především ve slalomových brankách. V současné době Felix Neureuther pracuje jako expert pro německou televizi, ale zároveň má svou velmi dobře se rozvíjející lyžařskou akademii, kde se věnuje především mladým začínajícím závodníkům. Jinak Alexander Schmidt technicky velice dobře je na tom, velice dobře si rozumí s obřákovýma lyžama, i když ztrácí 34 setin teď v tom, tak je to závodník, který se celkově s obřím slalomu zlepšuje neustále. Sedmadvacetiletý závodník z Fischenu ve své kariéře dvakrát na stupních vítězů. Bylo to vždy v paralelním závodě. No a teď útočí na bednu také v obřáku. Je třetí, 68 setin, tedy o setinku porazil Luika Mejarda, ale nestačil na dvojici Christoffersen-Feller. Jinak zlepšení u Henrika Christoffersena proti mu prvnímu kolu minimálně o 4 příčky. Velký skok udělali i Švýcaři. Mejard o 7, Morris je dokonce o 10 pozic. A o Tomasi Tumlerovi, nejrychlejším v druhém kole, zatím netřeba mluvit. Ten poskočil o 14 pozic. Pět nejlepších závodníků z prvního kola před námi. A začneme u Luky de Aliprandiniho, skončíme pak u Odermata, před kterým pojede domácí hvězda Alexi Pantyro. Lyžař, který vyhrál celkové hodnocení světového poháru za minulou sezónu. Teď už ale vicemistr světa z Cortiny Luca de Aliprandini. Má náskok 25 setin na vedoucího Rakušana Fellera. Ještě než se budeme věnovat čistě lyžování, tak je to přítel Michel Kizinové, žijí spolu na Lago di Garda. Aliprandini, to je přehled té nejlíbivější nebo jedné z nejlíbivějších obrákových technik. Pamatuji si, jak jakožto neznámý italský závodník šokoval na Alpine Rockfestu v Altabadi. V tom nočním paralelním závodu, kde porazil tuším ve finále buď to Jansruda nebo Svindála, teď si já to úplně nevím. A tehdy se začala psát velká kapitola jeho sportovní kariéry, která má zatím vrchol v podobě stříbrné medaile z mistrovství světa. A mohli jsme tam vidět před pár brankami, jak tam dokonce na cizdového postoje, takový náznak tam byl, teda hned to zase rozbalil. Jinak ale tohle světovém... to si Valizer dovolí málo kdo. Ve světovém poháru ještě nikdy nebyl na bedně, teď jede tedy o velký závod, ale Aliprandini poražený Fellerem, tak druhá polovina sjezdovky Stade Olympique, kde Belevár nebyla tak čistá jako u Rakušana. A my si řekneme i kde. Stalo se to, že Feller ten spodek jel totálně řezal na brány a velice úspornou stopou. Aliprandini poslední branky lehoučce obkružoval a to se nezdá, ale když na posledních třech brankách se rozhodnete, že si najedete nechtěně samozřejmě o půl metru navíc nebo i o 20 cm, tak to může být těch 700 v cíli. Italské tifózy tady v tuto chvíli ještě nemohou slavit, protože Luca de Aliprandini nemá jisté stupně vítězů, neboť před námi ještě kvarteto závodníků. Dva francouzští závodníci, jeden z Chorvatska a jeden ze Švýcarska. Nás čeká právě z domácích. Tohoto závodu. Mathieu Fèvre, mistr světa.
Velmi překvapivý mistr světa, s ním se nepočítalo, ačkoliv umění mezi obřákovými brankami už deklaroval v mnoha závodech. 10x pódium, 2x vítězství. To on jednoznačně umí, ale ta sezóna, přesně jak říkáš, do té doby se nevyvíjela tak fantasticky, ale on na mistrovství světa nafasoval úplně nový typ lyží, ne že by ho ostatní od headu nenafasovali, ti nejlepší, ale šlo o to, že on si s ním extrémně dobře porozuměl a použil ho na ten závod a strašně mu to pomohlo na celý závěr sezóny. On nejenom, že vyhrál mistrovství světa, 2 zlata, ale i v Bansku pak vyhrál a byl 2. tuším, takže tam to byl silný závěr sezóny nebo 2. polovina sezóny. Evo, myslím si, že si uhodila přesně hřebíček na hlavu. Zmínila si závody, kde bylo měko, kde se nejelo po čistém ledu a ty podmínky byly takové rozbředlejší, spíše k jarnímu a lyžování. A to je právě situace, která Matěje Féverovi vyhovuje. Teď bojuje s touto těžkou tratí na domácí sjezdovce ve Val d'Isère a nebude nastupních vítězů. Bohužel 2. kolo Féverovi vůbec nevyšlo. Spíš bych řekla, že ten výkon byl lehce přemotivovaný. On v tom domácím prostředí prostě do toho šlapal, on si je vědom svých kvalit, navíc on je malý vzrůstem, kopec je prudký, to znamená, kluci s malým těžištěm, s nízkým těžištěm si tam mohou dovolit více riskovat. Naopak v tom prudkém ti extrémně vysocí závodníci, ti si nemohou dovolit vypustit takhle, že na začátku oblouku, protože by jim prostě díky tomu vysokému těžišti tedy, že mohli. Ale je to tak, Féver 6. Matěj Féver tedy na 6. místě stupně zatím drží Feller, Aliprandini a Kristoffersen, který je 3. Před námi trio nejlepších. No, teď si o tom právě povídal Feller s Aliprandini, říkal Aliprandimu, že to bylo jako na tom od toho posledního mezičasu, co teda přišel o to, o to průběžné vedení Aliprandini. Ale pojďme dál, Filip Zubčič. Jeho trenér stavil 1. kolo, nastavil to na 22 metrů, možná ne úplně záměrem, ale ve Val d'Isère je relativně otevřený prostor. Prostoru a nemáte už takový ten dalekohled. Prostě se můžete, když se pořád ohlížíte za sebou, svést k tomu, že to zastavíte na blízko. Zubčič tam měl problémy, i tak ale stále drží náskok. Tohle je chyba, nadějí, která už nejde sloučit s pokračováním v dnešním závodě. A Filip Zubčič, skvěle rozjetý obřák ve Val d'Isère, končí ještě před 2. mezičasem v 2. kole. To bude velké zklamání 28-letého záhřebského lyžaře, který měl rozjetý závod opravdu výborně. Ten náskok byl obrovský, ale chybička ještě na úrovni 1. mezičasu šla malinko vrátit zpátky. No, 4násobný vítěz z Val d'Isère, 2x obřák, 2x slalom, je na trati. Ano, ano, toto je mistr Val d'Isère, tak jako jsme dříve říkali, mistr GS Tedu Ligetimu, který mimochodem ve Val d'Isère nikdy nedokázal zajet, protože na něho ty brány byly moc blízko u sebe, tak naopak Pantyro, ten ve Val d'Isère vždy nad standard svůj a i díky tomu má tak fantastické počty těch prvních míst. V prvním úseku o setinku rychlejší než Manuel Feller. Teď si pohlídal ten přejezd, který vynesl mnoho závodníků na strmý svah. Snaží je velice úspornou stopu teď v tom prudkém. 0,2 desetinky sice proti času Fellera ztratil, ale je tam stále více než 0,5 sekundový polštář. Tohle toto je jízda dle mého názoru velice kontrolovaná hlavou, kdy on si je vědom, jak obrovský náskok má. Je si také vědom toho, že ta trať je do jisté míry rozbitá a také na prudkém, že zkrátka na prudkém se závodník nemusí starat o rychlost. O tu se stará ten kopec. Jestli jsme v prvním kole hovořili o tom, že Alexis Pantyro dokázal skloubit rychlost, zkušenost a eleganci, to samé platí v dnešním 2. kole. Velmi blízko je Alexis Pantyro svému 19. vítězství v obřím slalomu a 3. triumfu v této disciplíně před domácím publikem ve Val d'Isère. Viděli jste, že v
cílovém prostoru už fanoušci odpálili Dýmovnici, což v alpském lyžování není úplně běžná záležitost. Takto si užívají a váží vítěze loňské sezóny ve světovém poháru Alexise Pantiroa. Úžasný závod, úžasný Alexi Pantiro, ale ještě vítězství nemá v kapse, protože je tu Marco Odermatt, vítěz z Beaver Creeku, superobřího slalomu a především vítěz úvodního obřáku na rakouských svazích v Zeldnu. Odermatt v červeném trikotu pro vedoucího lyžaře této disciplíny celkově také vládne světovému poháru, už má 346 bodů. Pojďme se na něho podívat, protože tady tento mladý muž opravdu vládne, jak říkáš, celému světovému poháru a i v obřáku dokázal tady porazit Pantyra v prvním kole. Ten pohybový fond, ten má famózní. Je to znovu den tohoto muže, 24-letého závodníka, bojujícího o sedmý triumf ve světovém poháru. A pojďte se podívat na tu práci na prudké pasáži. Já už jsem se na něho dívala v prvním kole. On normálně vertikálně pracuje na tady tomhle tomto nejprudším svahu. Nejenom vertikálně, samozřejmě ta energie jde jako šikmo dopředu, to znamená z kopce dolů, čímž vytváří nový potenciál pro rychlejší ten je aktivní tak, jako možná nikdo na té trati nebyl a perfektním způsobem zrychluje z oblouku do oblouku. Švýcarští závodníci vyhráli tento obří slalom šestkrát ve své historii, naposledy Karlo Janka v roce 2008, ale to už bude přepsáno. Odermatt je pro vítězství o 59 poráží domácí ikonu Alexise Pantiroa a vyhrává i druhý obřák letošní sezóny, čímž napodobil teda Ligetyho ze sezóny 2013-2014, když Ligety vyhrál v Zeldnu a v Beaver Creeku. A toto dokázal také Marco Odermatt. Zelden, Val d'Isère a Odermatt je za 200 bodů. Klobouk dolů jeho bilance, 14 obřích slalomů, z toho 13krát byl mezi nejlepšími pěti. 24 let, obrovská sportovní výkonnost Marca Odermatta. Když se spekulovalo o tom, co s Odermattem udělá situace ze závěru, ze sklonku sezóny, kdy v Lenzerheide zrušili organizátoři rychlostní disciplíny, ve kterých mohl ještě potrápit Pantiroa v boji o velký křišťálový globus, tady je odpověď. Dravost, fantastická fyzická zdatnost a úžasná technika. To bylo vyvrcholení nádherného obřího slalomu ve Val d'Isère, obřáku, který prostě musí bavit i nezaujatého příznivce. Odermatt, Pantiro, Feller, na čtvrtém místě Luca de Aliprandini, pátý Henrik Kristoffersen, výborný výkon norského závodníka. V desítce ještě Alexander Schmidt, Loic Meyhard, Mathieu Fèvre, Justin Morissier a také Jan Kraněc. Druhé pódium v kariéře pro Fellera, Pantiro tentokrát druhý a sedmé vítězství pro Marca Odermatta. Čtvrtý obřákový triumf pro Švýcara.